Ahoj, jmenuji se Julie Sladkovská, v Juventusu pracuji již přes 20 let a vedu kroužek jogy. Yoga je systém cvičení, ale prolíná se do všech částí života. Pomáhá lidem uvolňovat napětí a vyrovnávat se se stresem, uzdravuje tělo. Yoga je ideálním doplňkem k silovým sportům, pomáhá udržet tělo zdravé a v dobré kondici. Děti se v kroužku naučí základní jogové pozice, jako jsou kočka, střecha, kleště, hora, prkno, strom, pozice dítěte. V hodinách vám ukážu, jak správně cviky provádět a poradím, jak u daných pozic dýchat. Jogou si své tělo protáhneme, posílíme svalstvo, uvolníme klouby, páteř, zlepšíme flexibilitu, sklidníme mysl. Cvičením a dechem prokrvujeme vnitřní orgány, podporujeme funkci lymfy, pozbuzujeme metabolismus. Yoga pomáhá při odbourávání stresu a zlepšuje náladu. Po józe se člověk cítí uvolněný a klidný. Závěr každé hodiny je uzavřen krátkou relaxací. Ke cvičení nepotřebujete nic, jen pohodlné sportovní oblečení a chuť cvičit. Od září se na vás budu těšit. Ahoj!